Ahoj, to lidi, já jsem měl další díl ze série World of Tanks, tentokrát 16. díl. Už tak tohle to je přetočené, tamto co vidíte už je přetočený, protože jsem mi takzvaně vymazal úvod. Takže já jsem tady dělal nějaký kraviny, že jsem vás tady vítal o tom, že nevím o čem už. Takže jsem vám tady říkal, že tady jsou nějaký hovadiny, tady se nějaký podopisujou. Tam uvidíte, začínal jsem tím, že tady jsou noví Čechoslováci. Dali jsme si bitvu, posral jsem to, musel se nás kvůli rodině, takže polovina bitvy tam už šmykla, doufám, že mi za to ušmykla. Bože, já jsem malý čurák. Až tak hudba snad je trošku slyšet, i když je strašně potichu. Když tak se za to fakt nezlobte, ale já jsem to fakt posral. A když tak si užijte si tento záznam, co se mi dochoval a čau čau. Protože tak už jsem zpět, tady jinak byste mě zase posrali. Again a again. Souhlasím. S tebou ty v tom videu, počkej, jsem byl tady v té části Idiots Again and Again, znova. Já bych rád nebyl Poláky, ale ono to nejde. Hello. Taková mini lyžička. Taky tam roztřískej, to je to za problém. Takový mulčák. Tak vy to neumíte hrát, tak to nemůžu. Jedno čefíčko. Tak se nehejbej. Hehehe, nefil. Za 10 bodů. No, už tam není, ale jedno tam ještě drefil. Dobrý, o jim chci, to je nejlepší. Kep. Nekepuju, bohužel. Musím zakapnout. Nezmaš to. Pojďte pro mě. Ne, tak se mě zabije, tak sásky. Co by to tak mohlo být? Půjdu si, že to bude nějaký těžák. Že by M6? No super, no jasán. Vidíte, idioty. Ježiš, já taky nejsem žádný herní, já zabil jsem jeden tank. No tak ty vole, sorry. Co tady děláte na sten? No prosím vás, co tady děláte na sten? Tak se tady píše můj klan vyjebaný. Tak se dáme tady sem, sem jedničku a uvidíme, jak se nám to zase posere. Tak to je prohrané, protože oni mají víc zápek. Ne, tak ne. Nebo tak jo, protože ta šestka, ta pětka, to není takový velký rozdíl, no. Bože. Jo, tak to je dobrý klan, hele. Ty tače ta jedna. Prato a pr 4 to. Znamená prč to. Nezapomněl si zmáčknout na utasiče a myslím, že to už někdo taková ta hovadina. No se pomenším střus naspět, nechci tady řeskovat, že mi to tady dělá pipipip. Tak budík zasraný. Já se to poseru. Já
To mají vyhraný, hele, ten tady to zachraňuje a tyhle ty dva. Ale to nám tady zachraňuje nic. Půjde, jsem dělal ze skrát, mají se růz do prdele. Ach jo, jeď. Víš, to jede rychle. Bože, to jsem zase hrál rychlýho. Pomáš si sám, já jsem stíhač tanku, co nemá věž, bohužel. Ruský prototyp, to je neinvestován. To by byl podělený jako za to. Chodám to 24, vůbec si nezávidím, že to jiná pětka. O, to víš sek. No, to je ty svině, už tady jsou, no. My jsme v prdeli. Tamec ten. Zůstaň. To bych se dostal. Za 468. O to je Hellcata. Co ukáž, ne? No nenávidím Shadow Play mod. Já ho netrefím, bože, já jsem lama. No tady! By se utopil, poděl. Co tady máme, sustovku, no tak nám tak moc pomůže. No tak asi jdu stahovat. Potáčaj, ale ne, že mi pakne oj. Já pleska nesmí být děti. Jeď. Já sám po mě pálí, to si vidět. Ono netrfí, on trfil sám sebe, ne? Ten dement. O 383 máš. Vy si myslíte, že já si nechám dát tu party, ne? No pojď, abych měl reakci na to. Ty svině. Aha, poděl. Já vím, že jsem možná trošku naridžovaný, ale... Jsou to úplný kokoči! Ale to byl podžel, to nás to pětka trfá krombela. Rád bych, ale natáčám. Ach, bože. No bože, to zase bude... To zase bude rizlej, jak už za můj vyjetlený dětský rage. Že neumím komentovat. Já vím, že neumím komentovat. Tak bože, tak už by to dal na YouTube, když to nevydělávám. To, že kdybych vydělával, tak neřeknu, že jsem pajčura. A já nevydělávám, kurva. A je, tak to zase bude na hodinu, než mi to najde ty srmičkový týry. Je, už jsem to na humlovi. Urážka Německa. Vychápu, proč tleskám, ale... My máme tady 25 na pátým týru, je. Yeah. Mně taky, takže fuck you. Ne. No, už mám pitíčko, sakra. Nebyl. Nastavný kníček.
Máš traktor a běž tím dělat na pole. Běž tam dělat nějakou tu řepku olejku. S tím traktorem. Ozbrojeným. Se už se bojím. Vyrážíme. Pak jsou slyšet ty zvuky ze hry. Aspoň trošičku, ano, nějaký. Vyrážíme. Ok. Jsem vlastně nový rok. Že by na příští další den videjko uvidíme. Žorto nebo se hrdí. Nikoho trefuje. Dva jo, zastředil. Volej toto gry traktor. M7, nedáš mi v autogram. A prdel, toto je prdel, ale vidíte tu prdel, to je prdel, ty vole, neskutečná. To zkoušel Američani. What the fuck? To je, že to je hnusný. No a k tebou se nejdu dávat fly, ty máš odvěstě víc života skoro. A teď myslím přijde, co je takový dobrý. No tak jo, tak jedem všichni no, tak teď už je to fair. Ty vole, to je takový lakr. No, ale trefím, on mě trefí, ne? Už myslím, že mi ten štáč trefí. Furry.cz. Teda, potržítko.cz. Oj, já ten film neznám. Tak co máš, počkej, já nevím, co máš. Na tohle. Já trefím zeď. No tak mě netrefuj, ty hovado blbý. No a sen, že dostaneš. To je retard, ty vole. Ten jich vyšel bez kýra. Počkejte, tak já jsem zase na straně. Proč mě se střelí na ránu? Jsem zvědavej, tak zase schválně kolik to ubírá. Nebo průměrná damage na ránu, podíváme se. Ne, tohle ne. To je ta britská sračka. A uvidíme, kolik to má. 100, 180, 450. O, jak či kurva může padnout na damage? Mě vypadal pod damage, mě bych měl už 19. To byl úplně největší podíl. O, oh, když to takhle, toto je prototyp nějakých číňanků, vidíte, jak se usmívá, jak peču, co je. Super, 2K2, tak to je úplně hustý. No, to je 46, to je úplně chudá. Gorille. A dobrý, máš ten dobrý kanon, rychlopalnej. Už snad nemá tu souběr, je po stovce. Jak to máme bírat? A to máme koutáty, já teď jste čtyř čtyřkou a s těma metkama. To není problém, já to neutahám. Tak. Čpat. O, je to v pohodě. Píčko, tak ještě vyval do benti. Tak rozvele, no já si chci... Ajajaj, lagy, sakra. To by už to zase na 30, by? Větě, já zůstaň na 30, ne na 10. Když někdo používá internet. Mě to začíná srát. Zabem, co jsem asi, co? No teď, ale to... A zase 10 minut. Můžu se to ukáže na tom povýstřelu, ale až budu mrtvej. Já už tu hrůzku, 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 já už t
Hello. Mě nenaspučej. Čekaj, já jsem dělal, jak se zastavil. A už tam nejsou. Jsi zastřílo. Tak tam jedu, a bohužel tam jsou ty dvě dvojky. Ale plesk, kdyby se rozhodl, tak abych se posral. Umí trefovat. A to ženě vyžerou. To, co má 5 životů. Hello! Sakra. Jako zdrav. Děkuju! Střílej! Ty vole. Ty debile! Retarde, ty vole. Musel jsem kvůli době dostat ránu. Zbytečnou ránu, ty vole. Kvůli kreténovi. S vejkáčkem nebo s KV jedničkou. Teď to ta hra není o to, kdo nejvíc koho nasere. Běda, zkoušet. No já sám, dej si na damage. Ještě arty. Ty do kompletního, tady chybí artina. Myslím, že budeš po mě spíš, že se mi vyjedeš. Nasrat. Oni kempěj. Tak to je trochu jasný, že to to. No děkuju za příspěvek, že tady chybí jen 40 jednička. Vy mě umíte trefovat, ale to třeba trefovat něco jiného. Ti rád tu machala, to jinak asi nějak měla ostřelovat. Můžeme zničit munici, tam plaskánec. Ty vole, to ještě prohrajeme, jako je dementu. Ty šmejde. To vidím. Dívej. Jenom, že prosmeš trošku vedle. Šmejde, tě viděl. Hajzle. To tam asi jo. Kromvel, super. Pojď a ty no, já vím, že mě zabiješ. Můžeš střel, jeď. Kde bude, co na mě jde schovaný. A že si kone nás to. Mu dá munici, super. No a damáge. Asi jdu kepovat a na to sedu. Co jsem zabil do tohohle z toho buzeram, tady je. Tak se dívej odkud. Ale bolí uši. Hra, to je výhra jako zabíte, ne? Takže ho máš tam povraždí. No cap. Já jsem ještě zabitý debil. Máš 4 kilo, já vím, že to nechceš posrat. No jak se sami rekapovat bodíky, nešmej. No, tak mě zabij, no tak mě zabij. No tak mě zabij, dělej. Zabij mě. Zabij mě, no. No pojď. No zabij mě. No zabij mě. Je to debil. Pff, to je retard. To je debil. No tak dělej, kilni. No kilni mě. No, já vím, že jsteš banána. No dělej, zmáčkni tu myš. No zmáčkni to. Jsi to retard. No jak si myslíš? Já jo. Ha, nestih. Debil.
vlastně se říká trolení. No byl si lepší, no, ale kvůli tomu, že jsme už štěstí jak prase. Ojoj.